zajel jsem úplně pro mě neznámou vodu. Je to zhruba 50 hektarová pískovna, stará pískovna. Jsem tu úplně poprvý, první večer. Hned tady mám na břehu krásnou rybu. Přes den jsem měl 3 malý, okolo 5 kilo. A teď 10 minut před půlnocí to sebral tenhle ten 16-20 louhatánský šupináč. Pecká ryba. Je fakt dlouhej. Super. Celý den pršelo, když přestalo pršet, tak se to rozjezdilo. Ryby mi najeli do krmáku. Měl jsem zhruba 8 malých ryb, okolo 65. Pak jsem bohužel přišel o fakt hodně velkou rybu, ale bohužel to už tak je, to nejde vrátit. No a teď tady mám zase se setměním krásného šupináče. Necelých 14,5. Krásná ryba, zdravá. Pecka. Uvidíme, jak to bude dál pokračovat, ale je vidět, že ryby najeli, takže si myslím, že to bude furt jenom k dobrýmu. Nádherná takováhle jikra. S váhou 13 kg. Teď se pěkně rozpršilo. Pecká ryba. Musím nějak pořešit to focení, protože si myslím, že teprve ty jikry dorazí a ještě něco pobouchám. Jak z této jikry šla 68, tekla z ní. Normálně se tam pásla na mém krmáku. Tak jdem pustit ať. Nádherný. A je krásný 12-kilový šupík s pupkem. Krásná ryba. Tak jsem zhruba v půlce jarní výpravy. Jsem se rozhodl zajet na novou vodu. Pískovna nějakých 50-60 hektarů. Stará pískovna. Údajně tady má být pár ryb přes 20, ale není jich tady mnoho, ale to vůbec nevadí, já jsem chtěl vypadnout někam úplně jinam, protože zažívat furt to samý dokola na ty vody, co jezdím, tak to už mě přestalo bavit, radši budu jezdit na vody, kde jsou menší ryby, ale mám zase něco objevovat, takže to mě teď spíš naplňuje. Jinak, co se týče strategie tady lovu, po čem jsem šák, tak vzal jsem si 68, s tím, že budu víc krmit, větší množství, to jest nějakých 8 až 10 kg denně samotných koulí. A jelikož tady nesmějí se používat lodičky, nic takového, takže všechno záviselo na spombu. Což mi každý dáte určitě za pravdu, kdo kdy krmil spombem, tak to není vůbec žádná legrace, už mám tady z toho normálně prsty hotový, tady mám takovou štěnici úplně na prstě, fakt už to bolí. A to nehážu se spombem tak daleko, snažím se chytat na nějaký 115, což se spombem je krásně odhoditelná vzdálenost, ale toho krmení, toho množství je opravdu hodně a není to sranda. Podívejte se na to břicho, jak má napraný mýma kulema. Kanec jeden. Se tam pěkně zobal. Doufám, že tam byl jediný, že jich tam takovýhle parchantů nepřijelo víc a nevyzobali mi celý flag. Krásná ryba, stavěná. Pecka. Pílo šupináče bych si přál chytit na 20 kilech, tak třeba se mi to povede, uvidíme. Ryba.
předcházelo neuvěřitelný souboj. Já tady mám po pravé straně takovou zátoku a vím, že tam je potopený strom, protože jsem ho v pondělí urazil dost dobrou rybu. Takže jakákoliv ryba tam má namířeno, tak je to prostě buď to já nebo ona na krev, doplná prostě, rvá tu rybu, co to jde. Mám tam 28 vlastně, takže se na to úplně necítím ty ryby rvát, ale prostě vyrval jsem ho, no. Vyrval jsem ho a mám ho tady na břehu, protože ten by tam zajel a uvázal by se tam a bylo by to špatný. Tak mám tady další velmi povedenou rybu. Jak jinak než šupika. Takového tmavého, jako jsou tady všechny ryby. S váhou 12,5. Krásné zdravé ryby. Úplně tmavý do černa. Dneska zase celý den prší, ale to je přesně to počasí. Všude bahno, všude voda, ale ryby tohle prostě milujou. Krásná ryba, tahám samý šupináče, takže 10 lisec. Ještě k tomu takhle zadne, tak má pupíček. Tak jsem si ho cvaknul a natočil. Super. Tak pětidenní výprava je u konce. Na téhle nové vodě určitě se sem vrátím, protože mě to zaujalo. Sice tady nebude tolik velkých ryb, ale za to jsou tady hezčí a je tady větší klid, než se spát na vody, které jsou přelidněné. A mám to tak nějak už prochytaný, už mě to tam prostě neláká, už vím, kde co všechno je. Tohle je nová výzva. Přijel jsem sem, nevěděl jsem vůbec nic, musel jsem hledat. Jo, bylo to zajímavější. Takže za mě tohle mě teď začíná hodně naplňovat. Jinak včerejšek byl takový zlomový, kdy přestávalo pršet, vylezlo sluníčko a ryby absolutně přestávaly reagovat na moje krmení. A včera jsem měl jenom 10, takže ryby úplně přestaly spolupracovat. Dneska už svítí úplně sluníčko, vypadá to jak skoro letní den, což si myslím, že s rybama je úplně ND. Dneska ráno už jsem záběr neudělal vůbec žádnej, takže to je taková finiška, si myslím. Dobrý, tak já jdu zabalit svýho tempíka, pruty a odnosit to 100 metrů do auta. Budu tak 7x, si myslím, ale to k tomu patří, jo, když člověk se chce dostat na místa, které jsou méně dostupné. Tak jo, tak až zase někam vyrazím, tak natočím nějaký zase videjko z výpravy. Takže všem slušným rybářům přeju hodně štěstí a užívejte si tou té vody. Mějte se. Čau.